Ahoj, já jsem Dan Hnuš a vítám vás u nového videa. Určitě moc dobře všichni víte, že moje nadšení do starých Volkswagenů je fakt velký. A jeden kousek takový vlastním. Jedná se o T3. A moje vášeň pro tyhle auta je opravdu obrovská a ta nás dostane na dvě zajímavé místa, kam se na moje veřejnost nedostane. Takže čau, my jsme se teleportovali tady na benzínku v Německu. Jsme na cestě tady s kameramanem Michalem do jedné fabriky zajímavý, od VW do Hanoveru, kde se vyrábí vlastně řada transporter, multivan a takhle dále. Jsme tam pozvaný vlastně na exkurzi a pak máme ještě jednu speciální, jak se tomu říká? Prohlídku muzea. Jo, prohlídku muzea. Ještě jakoby s řadou vlastně transporter, což si myslím, že je hodně zajímavý, bude to zajímavý i pro vás, protože vlastně pro veřejnost je to ještě uzavřený. Máme vlastně od Volkswagenu vypučenou tady řadou T6 a myslím si, že to je velice hezký auto, už jenom takhle na pohled. Je to vlastně Highline, takže výbava jako úplně jako strop, až na pár věcí, nemá to teda střešní okno, který já mám rád, ale jako myslím si, že jako je to hodně hezký. No a vlastně budeme to nějakým způsobem recenzovat, nebo vám o tom něco řeknu. Jsi dal do toho, co? Takže vám o tom něco řeknu hezkýho a řeknu vám taky, co se mi na tom třeba nelíbí, protože je tady opravdu pár věcí, které nejsou úplně vychytané, které jako u takového auta by být nemuseli. A jak jsem říkal, pojmu to trošku svým stylem a ne jako recenzi jako takovou, úplně to přenechám radši klukům třeba z garáž.cz a já to zase pojmu teda svým stylem, takže jedeme a nebudeme se zdržovat. Němec. Má to složené, samolepky vzadu, brejle. Vypráky hír. Tak co myslíte, že hodí rošta? Je připravený. To podkopnou. Jak si řekne německy, odgumuj. Odgumuj! Myslíš, že má straight pipe. Ty má černou střechu, viď? Tak my už jsme teda tady u Kunden Centra v Hanoveru. Přímo ve fabrice. Máme teda ještě hodinku času, máme tady být 8:30, je 7:30, takže hodinka času ideální na nějakou tu svačinku. Musím teda poděkovat přítelkyni, že mi udělala pěkný kedr. Ale aspoň se víc najím. A za tu teda hodinku nás vyzvedne Lia a budeme mít exkurzi vlastně po továrně. Bohužel tam nesmíme natáčet, což je škoda. Ale budeme mít poskytnutý snad nějaký záběry jako přímo z toho, protože jakože asi know-how a takhle, tak to bychom nesměli publikovat. Takže to, co nám poskytnou, to vám sem hodím do toho. No a potom se přesuneme do té zajímavější části, což je vlastně muzeum. To si myslím, že bude hodně zajímavý, protože tam jsou vlastně téčka od první úplně řady v různých těch variacích, jako se dělali, až po tu poslední snad. Takže to si myslím, že bude hodně hezký. Já fotky i na video a jsem na to hodně zvědavý, takže asi dodát kedr a my se vidíme. Možná upadl. Takže my jsme si řekli, že využijeme tu hodinku teda ještě trošičku jinak, než jenom jedením a jako čekáním. Takže rád bych vám řekl něco tady o tom autě, co máme půjčený. Je to vlastně Multivan 2.0 TDI, vlastně 150 kW, je to ještě 4Motion. A je to dodávaný s DSG 7-stupňovou převodovkou. Musím říct teda, že jsem jako docela překvapený. Ve městě to jede, má to odpich a tak. Na druhou stranu, když jedete po dálnici, tak jakoby je to trošku jinější v těch vyšších rychlostech, ale furt jako je to rodinný auto, není to závodák. Nějaký čas teda s tím autem jezdím, takže jsem mohl to vyzkoušet různě a prolíst. A je tady pár věcí, které bych zmínil, jako který jako se mi líbí a nelíbí. Hnedka zprvu, když jsem sem nalez do toho auta, tak je super určitě tohle to zrcátko. Jako. To se mi hrozně moc líbí, že to je bez toho rámečku a to se mi hrozně líbí. Co se mi teda hodně nelíbí, tak jsou tady ty tři šrouby. Myslím si, že u takovýhleho auta za tu cenu necelý 2 miliony, jakoby by se tady to dalo vychytat o dost líp.
dát tam aspoň nějaký krytky nebo to zapustit ty šrouby. To je takový, když otevřete ty dveře, tak je to takový nic moc. Další věc je, sem často nešaháte, ale palubka je prostě plastová. Což taky jako úplně není jako top, jako udělat to měkčený, jako je to tady, bylo by to super určitě. Jsou tady takhle držáky na nápoje. Tady ta plechovka tady drží úplně super. Když si koupíte malej energetický nápoj, tak jako vám to tady lítá nebo tak a není to dobrý, takže to musíte přivřít. Mohli tady taky vymyslet jakoby ty pacičky takový, abyste to nemuseli takhle tady přivírat, aby vám to drželo, aby vám to nevypadlo. Takže jak jsem říkal, nějaký den teda s tím jezdím, že je to takový špinavý, ale co stojí za zmínku jsou ty kola, že se mi hodně líbí, jako designově super. Je tam rozměr 255x45x18, což je docela široká guma a překvapivě to auto jako není nějaký tvrdý nebo takhle, jako necítíte tolik ty rázy, jako když přejedete nějakou nerovnost nebo tak, což jsem se docela divil, takže podvozek za mě dobrý. A jedna vychytávka, co je tady fakt dobrá, co se mi líbí, to měla i předchozí generace, je takhle jako když uděláte Wingardium Leviosa. Co? Otevřou dveře úplně jednoduše. Takže když nesete třeba nákup nebo takhle, tak to tam hodíte, nemusíte tahat za kliku nebo tak. Nebo když chcete, tak takhle uděláte, ono se vám to dobře. Ale zase, když taháte tašky, máte takhle klíče v ruce, můžete si odřít ty dveře, takže to je docela jako vychytávka. Dál vzadu, kufr taky vemete jenom, ono se vám to otevře. Kufr, jak to vemem, dost velký, když vyházíte sedačky, můžete tam převíst třeba, já nevím, koníka nebo něco takového, takže dobrý. A kouzelný tlačítko, abyste se nenamáhli, který má taky vlastně dneska skoro každý nový auto, takže super, nenadřete se. A myslím si, že tady to auto je hlavně užitkový. Můžete v tom odvíst plno věcí, můžete jet někam na výlet, přespíte v tom. A tady k tomu ty auta jsou prostě dělaný. Když máte ještě pop top, jako má tamhle nahoře, to ono to asi nepůjde vidět. Ale ve verzi vlastně California, tam není co řešit vůbec a máte z toho úplně obytně. A my jdeme do Kundencentra. Ahoj, nechce někdo zmrzlinu nebo párek v rohlíku? Že UV filtr nám řekl, že jsme tady o hodinu dřív. Což jako je pravda, protože tady to auto jezdí neskutečně moc rychle, jak jsme si pospíšili. A za hodinku teda nás vyzvednou tady a půjdeme na prohlídečku, kterou tady máme domluvenou. No a potom máme teda ještě obídek, což si myslím, že je hodně pěkný. A je to nějaký currywurst a mid ketchup nebo něco takového tam bylo. Takže se šupem, jak páni. A těším se. Počasí nám docela přeje dneska, ne Dané, co myslíš? Very good weather today. Zkusí šušen, mein taktik is very good. My ski is good prepared, cross country, 2 meter, no prostě moje němčina, no. Čerstvé dojmy z fabriky, přímo z produkční linie, jak oni říkají, doslova přeloženo, z linky, z výrobní. A bylo to hodně super, měli jsme tam vlastně průvodce, jezdili jsme tam autem, takovým upraveným T-čkem. Vlastně dělá se tady T6 a Amarok se tady montuje. Dělala se tady i Panamera v minulosti, ale bohužel tu už tady nedělají, jenom nějaký části pro Panameru. A bylo to hodně super, měli jsme dobrýho průvodce. Teď nás tady bude vyzvedávat Lia, která nás vlastně doprovede do toho muzea. To jsou tady všichni příjemný, to se mi líbí. My se přesuneme mezi tím švihem doprava do muzea. Takže jsme tady ve workshopu, vlastně kde renovujou přímo tady ty starý busy. Tady to máme T1 Sambu. Je to z 51. roku, teďka se nepletu, že pán říkal. A vlastně je to úplně prvního toho, jakoby, že se sundá celá barva a takhle, takže
to dělají od úplného začátku a myslím si, že jako to je docela úlet, že to vypadá dobře jako. A ještě vlastně, kdo byste chtěl třeba, tak je možný se prej tady domluvit. A když máte té jedničku a chcete jí zrenovovat, tak oni vám to udělají. Přesně podle, jako, jak to má být. To si myslím, že je super, že to vlastně nabízej. To tady je zajímavý, jak to je to. Jakoby víš, ten modlej. No, vlastně jsou tady vidět i, co za těch vlastně 50 let, nebo více jak 50 let to jakoby prodělalo. Tady třeba jsou takový, jakoby opravy prostě po domácku udělaný. Takže to tady všechno zjistějí, to udělají nový a je to super. Super jako. Takže začneme první řadou. A první, co tady je, tak je úplně původní z roku 1951. Tady pán říkal, který ho našli někde jako ve stodole, tak ho odkoupili, nic s ním nedělali vůbec. A zažil to několik povodní, což jde vidět i tady vlastně na těch čarách, takhle tady jakoby na tom znaku. I vevnitř tady je to teda sehraný hodně. Takže to vypadá takhle vevnitř. A je jich tady opravdu hodně jako. Potom tady je teda růžovej. Vlastně jednička, to by se líbilo Vendulce určitě. Potom tady je další. Další, tohle je samba. To je vlastně americká verze, prej. Že tam má jakoby nárazník širší než tady ta. A potom se to liší, tohle jakoby faceliftová verze, tam má chromový vlastně ten znak a má jinačí blinkry, pán říkal, takže to se liší v tom. Vypadá to asi takhle vevnitř. Někdo na mě volá. A tady to je opravdu jako, má i koberec červený takhle, používá se to prej. Často tady ten se půjčuje prej i na svatby a takhle, takže to je zajímavý docela. Potom tady jsou další. Co mě se teda líbí, tak je tenhle. To je klasická taková barva. Má je vlastně i hippiesácký tady ten. A to je úplně bombový. Takže tady po mojí levý straně můžete vidět té dvojky samý. Tam až odzadu, až sem. Tady je další kempr. Tady je hippiesácký. Ten má prej modifikovanou jakoby doma tu střechu, že to si sami vyřízli lidi, takhle si to vymodifikovali, že se zvedá vlastně jenom takhle nahoru, nezvedá se takhle pop top, jakoby co mám já. Pak tady je další, černý, ten je hezký. A potom tady je tahle verze, která je vlastně z roku 2013. Tohle je vlastně poslední model, co úplně vyrobili. A jak můžete vidět, je to opravdu nový, má to teda nějaký prvky vlastně z nových aut tamhle. To samý zrcátka taky z nových aut, jakoby. Co se mi líbí, tak je tady ten detail. Že to tady má jakoby bůli na tom napsáno, akorát mi to nezaostří. A musím vám říct, že to tady hrozně moc dobře voní, jako takovou tou prostě, já nevím, jak bych to nazval, jo. Ale čím to tady voní? To je olej a ještě jako taková starý kov, no přímo, taková jakoby u soustruhu starýho, přesně tak, to je ono úplně. Máme tady tohle se mi líbí velice. Co se mi líbí Blue Star, to je vlastně úplně jakože top, tuším, verze, to byla Multivanu, která tam nejde moc vidět dovnitř. Velice hezký, tady je upravená 4x4, tady máme Jokera, to je úplně jako krásně nový, netknutý celý. Takhle by to mělo teda vypadat jako úplně. Tohle je taky hodně zajímavý. Tohle se mi líbí, ten pod spoiler. To je jako hodně hezký, Caravella Karat. To jako vevnitř docela luxus si myslím. Nevadí, kola, takový dobový k tomuto oplastování, taky super. Další, to je tuším Caravella, ale co je dobrý, tak tohle to. Normálně kabriolet. Tímhle s tím kabrioletem, který byl modifikovaný speciálně pro továrnu, v který jsme byli předtím, protože tam my jsme jezdili té čtyřkou, tak měli speciálně modifikovanou té trojku tenkrát, tady mají na mikrofon, aby mohli mluvit, jako vypadá to velice dobře, že tak. Tohle je taky velice hezký. Tady kemper, taky super, to má hodně dobrý sedačky, co mám já, akorát nějaký jinačí volant. Tohle je teda americká verze.
což jako jde na tom vidět teda. Že se koukneme, jo, je to americká verze, má poziční světla tady. A je to Vanagon, takže 100% to je americká verze. A to je takhle. Teďko jsme teda tady mezi T4-kama a T5-kama. Jsou tady ještě teda nějaký starší. Ale tohle je business class T5-ky. Což je nejvyšší jakoby výbava, co se dělala v nějakém roce, nevím kolik, teďko pán říkal. Ale má to na mé kůži z Bentley a tak, ono to nejde teda vevnitř moc vidět, má to alcantarový strop, normálně televizi to má výklopnou. Volant, jo, můžete vidět, jaký to má úplně šílenost, jako dřevo. A je to opravdu jako na to zná pošitý, všechno kůží, opravdu jako hezký, no. My pomalu teda půjdeme tady odsaď, je to tady neuvěřitelný, hrozně se mi to tady líbí, je to takovej jako zážitek opravdu, protože tady je plno aut, který prostě má nějakou budoucnost, teda minulost, ne budoucnost, ale i budoucnost určitě, takže za mě je asi nejlepší tadyhle ten kousek, protože ta barva je absolutně úplně luxusní. Tady vintage prostě, písácký den a ta barva je prostě luxus. Takže máme tady hezký počasí, ale bohužel teda loučíme se tady s továrnou naštěstí jako. A jedeme zpátky, aspoň že nám může dělat radost takovýhle auto, aspoň po cestě domů. Takže náš výlet je bohužel u konce, ale s recenzí tohohle auta ještě nekončíme, protože jsem vám chtěl ukázat ještě pár věcí, co tady jako rozhodně stojí za zmínku. A hlavní jakoby věcí je tady ten stoleček, který se dá polohovat, jako takhle a tak. Což je super, nastavíte si svoji vejšku. Měla to i teda předchozí generace, ale můžete si tady dát počítač, normálně vyeditovat si videa, v mém případě, nebo fotky, protože teďka jsme koukali na fotky z drona a na videa, takže to bylo super. Hrozně pohodlný sedačky bych zmínil, jak tady vzadu, tak hlavně vepředu. V pozici řidiče máte elektronicky nastavitelnou s pamětí, jsou tam tři možnosti paměti. Je to opravdu jedna z nejpohodlnějších sedaček v autě, na kterých jsem teďko seděl. A i ten poses je, jak jste vejš, je to opravdu jako pohodlný, neboli vás toho záda a takhle, opravdu se mi sedělo jako hezky, když jsme jeli. Co já bych využíval hodně, vlastně, že přes USBčko si můžete vytvořit Wi-Fi síť pro celou posádku v autě, takže nemusí si tady jako lidi, co s váma jedou, plácat data, jedete prostě jakoby Wi-Fi, jak páni. Na nabíjení tady máte plno portů, jakoby 12V, tady vzadu. Takže, že byste přišli o nějakou jakoby baterku v notebooku nebo v mobilech, tak o to se bát nemusíte, i vepředu to je to tady nabitý tady těma věcma a je to k tomu uspůsobený, abyste se tady cítili dobře, no, nějakým způsobem. Teďko jsme se teda přesunuli na šoférovou pozici, což jako jak pánko, že jo, ale ještě bych tady chtěl vypichnout pár věcí. Tady to je hrozně designová jako věc a opravdu se mi to líbí, proto to zmiňuji podruhý. To zrcátko vlastně bez toho rámečku. Další věc, teda, co se mi tady hrozně líbí a baví mě, je konektivita vlastně s iPhonem a s tím rádiem a s tím mediálním centrem. Vlastně můžete si to celý přepínat vlastně z volantu a tak, je to super. Dál, co se mi tady na tom hodně líbilo, je vlastně nějaký komfort pro posádku díky odhlučnění toho auta. To je tady hezky zvládnutý, nejde slyšet jakoby motor tolik. Spíš jako vůbec bych řekl při nějakých klasických otáčkách normálních, což jako je hodně důležitý, si myslím, když jedete nějakou dálku nebo tak, pak vás to tolik neotravuje, takže to se mi taky hodně líbilo. Dál pro nějakou bezpečnost a vlastně pro komfort jízdní určitě, v noci jsou dobrý ty ledkový světla, jako to s tím jsem jezdil teda poprvý teďko a je to opravdu znát, že to svítí o dost víc než klasický xenony, a nebo halogeny, to s tím se to vůbec nedá srovnávat. A když dáte dálkový světla, tak vidíte normálně skrz tamhle ten kopec, protože to opravdu je to pěkný světlo.
Takže já bych chtěl poděkovat Volkswagenu za to, že mi umožnili řídit tady to nádherné auto. Že jsme taky mohli vidět, jak tady to auto vznikne vlastně z úplně rovného plechu. A především za to, že jsme se mohli dostat do muzea, kam se klasická veřejnost nedostane a je to vytvořený pro lidi, kteří k tomu mají nějaký vztah vlastně tady k těm předchozím generacím tady toho auta. A případně vlastně nějaký takovýhle auto, vlastně, že můžou vidět nějaký různý variace a takhle. Opravdu je to hezký. A kdo budete mít tu možnost se tam kouknout z nějakého důvodu, nebo že třeba vlastníte nějaký to auto nebo něco takového, tak určitě tam běžte, stojí to za to. Já moc krát děkuju Volkswagenu za to, že mi tady to umožnili. Je to opravdu pro mě zážitek a moc to pro mě znamená. Já doufám, že se vám tady to video líbilo a jestli byste chtěli nějakou další recenzi z mojeho pohledu, tak mi to napište dolů do komentářů a já se s váma loučím, těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!